Po delší době pokračuju v Medievalovi dvojice. Doufám, že to ještě budu umět ovládat. Nevím, kde jsem skončil. Jo, já jsem někde tam řešil něco s tím strojem času. Já jsem sem přišel, tady jsem se naposled vyléčil a nevím, jestli jsem chtěl pokračovat dál sem. To zjistíme. Uvidím. Tady toho moc neuvidím, jak tak koukám, tady je to zadělaný, ale to sem bych mohl skočit dolů a to se mi taky úplně nechce. I když mě sem lákalo tady to, že jo, to léčení, jako bych tam měl jít. No, zkusím se podívat i tam. Co tady ten domorodec? Nic. Já potřebuju klíč, abych si mu vlez do baráku. Nestačilo by zaklepat. Tohle je taky zazděný, takže tady bude jenom jedna cesta někde. Oni chodí tamhle dolů, tam se mi úplně ještě nechce. Tam spadnu až za chvíli. Tohle někam vede. A teď už jsem všude byl, že jo. Uvidíme. Tady byl přece ten převozník. Jo, ono se to tady nějak zamotalo. Nechce přijet. Zase se mu to nelíbí. Někdo někde skryl ten stroj času, asi tam, jak je zavřený v těch dveřích, tak tam asi musí mít a vlíz do toho času, který tam má schovaný. Jinak to vypadá, že jiná mít nejde. Jenom ještě potom skočit, hele, dveře. Skočit tam dolů, jak jsem říkal. To je tady jenom tak jako dekorace, nebo to k něčemu je? To je divný. Tady taky nějaká díra divná. Nemám tam dát hlavu. Jsou tady nějaký divný věci. Ale tady je šéfik. Ne, nechci. Tohle chci. Jak jsem? Počkat, to jsou úkroky. Zase neumím ovládání. Ale já nevím, jestli si chci sundat hlavu. A navíc to asi nejde tady normálně, to musím mít na to. Takže já jdu do jediného možného místa. Tady jsem se ještě chtěl podívat do téhle díry. Hle. Tady něco je. Já tam chci zatopit. Ale díra. Tam chci spadnout. Někde jsem. Nemůžu otáčet kamerou. Ježišmar. Něco si tady vemu. O, sakra. Časový kámen jsem sebral. Zeleňák mě tam nechal. Proč mi nepomůže? Vezlej? Si musím sundat hlavu. Můžu ho zabít takhle jako tím plošným útokem. Vypadá, že ne. No, tak já musím sundat hlavu, no, jenže musím zjistit nejdřív, jak se to dělalo. Takhle. Tak. Ty blbče, nech mě. Já myslel, že si toho nevšimne. Ale tohle bych mohl. Ne, to jsem nechtěl. Utíkej, rukou utíkej. A oni tě zelený parchant divoký. Tady jsem chtěl nahoru. Ne, tak už tam nechci. Nemůžu tady něco sebrat. Jo, tady už jsem byl, tak že bych se vrátil. Jo, nevrátil, tam byla díra. Moment.
co teda mám dělat? Tamhle, jo. Tady je taky díra. Jo, to jsem vylez touhle dírou teďka. Zase nahoře, ale tentokrát už tady nejsem já, ale jenom moje hlava. Čemu mi to je? Není na mě naštvaný? Asi je, ne! Pomoc, vy jste byli hodný, zachraňte mě, vy blbci, nechte mě! Jdou všichni po mně a nevidím ani kam jdu, tady nějaká taky díra. Ale to je jenom textura. No a co teď? Proč jsem se přišel nahoru? Tady nemůžu nic dělat. Musím vylíst nahoru. To šlo tudy. Mě tady zatím zabijou. Tudy. A spadnu zpátky. Tak, to byla dobrá taktika. Tak. No tady to bylo zazděný, ne? Dobrý. Jo, tady byl ale ten zvon. Tady nechci bejt. Tak sem nepřijede. The Malaks have hidden the time machine on the island. Only someone wearing the king's hat can summon that boat over there. See what you can do. Nějaký královský klobouk potřebuju, aby mě asi odvez. Když tohle nemá žádný útok, ani zazvonit nemůžu. Kdybych šel do vody, jak se asi utopím. To ani zkoušet nebudu počkat, když jdu pomalu. No, musím zjistit, jak to vypadá. Takže hleda skočit tam do té díry, no, to se mi teda moc nechce. Do týdle ne, co to bylo? Zase musím kolem nich. No to je zkažený pokus. To je strašný. Bych mohl skočit tady zase tou dírou dolů. Což nevím, to asi nemám, že jo, když jsem tam odsaď přišel. To je blbost, tam musím udělat něco tady. Třeba takhle skočit sem. Jo, zabíjej mě tady, tak jsem tady dobře. Tak já někdy zachraňuju, oni mě tady pak zabíjejí. Tak jdu někam. Pane bože, to jsem došel zase sem. No tak to mě rovnou zapte. Takhle dají na druhou stranu. Nebo je to nějaká cesta, kterou nevidím? No, poslední flaška. To už bych se si to stejně načet znova, že to nemá cenu tady takhle vyplejtvat tolik životů. Ne, to jsem nechtěl. Co je tohle? Stealing the time stone won't make you popular with the Moloks. Hurry back to the time machine and try and save Kia. Já jsem ukradl ten kámen a oni se na mě naštvali a já mám teď jít zpátky k tomu stroji času, no, ale co pak já vím kde. Zkusím na druhou stranu tudy, ještě se podívat, co tam je. Jinak pak můžu jít maximálně k sobě, ale to by mi to tam nenabízelo, že se můžu vrátit tou dírou. Já se tam ani nedostanu, protože tam nejde vyskočit. Někam vede? Ne. Tady to nikam nevede. Ještě žiju.
Tak tady to taky nikam nevede. To jsem z toho blázen, proč je tam teda cesta sem nahoru? A co tady skočí do krbu? Aha. Aha. Teď je tam díra a tlačítko. Pane bože. Tak si to můžu znovu rovnou načíst, jo. Takhle ztratit všechno. Takže rovnou sem. Tady, co počkat? Jo. Tady spadnou dolů. Ukrást. Sundat hlavu. Ani to tady nebudu prohlížet, jestli tady něco je. Radši rychle vypadnu. Já nevím, kde jsem teďka. Kde je ten východ? Jo, už vím. Tady. Tak, znovu tam vlíst. Tak. Jsem osvobozen. Otevřely se dveře. Takže já tam musím znovu spadnout, nasadit si hlavu, výdek. Já tady nevidím pod nohy. Tady jsou dveře. Tam tady mám asi odejít, podle mě. To budou ty dveře, jak jsem tam našel. Takže ten blbec tady furt lítá. Nasaď si tu hlavu. Zabij ho, parchanta. Ty šmej. Šmejde jeden. Jsou zase tyhle ty idioti, který nejdou zabít. Počká, dveře byly tady. Jo. No a co to je těle? Najít time machine. Jdou za mnou. Nejdou. Zkusím zavolat. Nemám žádný klobouk, ale nic se nezměnilo, takže... Nelíbí se mu to? No tam je čat, ten stroj času. Když ono se mu to nelíbí, idiotovi. Blbče, pojeď. Mám šutr. To je pako. Já tady musím... Královský klobouk, no. Kde to mám vzít? Hleda, že bych šel tam, kam nemohla ta ruka, ale... Teda nevím, jestli radši nabiju kladivo. Tam je to zasypaný. Hleda tam, no. Když nemám ten klíč. Co ta socha tamhle? Asi k ničemu. Tady můžu skočit dolů. Archanta jeden. No, to je to k ničemu. Budu začínat asi 10krát. No, tohle nikam nevede.
jsem zachraňoval tyhle zeleňáky. Uhni, proboha, ty blbče. Vomdýš zrovna v cestě. Nebo mám vomdýt toho šéfa jich? Tady zrovna nevidím nikde. Hele, vles. On ho oživil. A je po mně. Jak to, že je po mně? Ale předtím, co jsem ho potkal venku. No, je to divný. Si to načtu. Ne, to jsem si nechtěl načít tohle. To je stará pozice. Tohle jsem chtěl. Počkáte, ještě jsem si chtěl podívat. F1 je safe. Dobře. Takže. Tohle teda už víme. Tak, jakmile se osvobodím, tak si to někde uložím. Parchante? Jsem v kleci a oni tam zabijí. Tak, jsem zašel za roh. To už nezvládne obejít. Už je moc na jeho inteligenci. Mi to ubralo polovinu, to je dost. Tak, jdu se osvobodit. Nechám ho bejt. Sice mě ještě zabil. Počkat. Uložíme. To je nejhorší, že já nikdy nevidím, kam jdu. No, tady jsem myslel, že už je ten nájezd a já jsem úplně v jiném rohu. Prostě nezabiju. Pojďte sem. Tak. A teď se něco stane a zabije mě to úplně. Ono oživí. A přijde mě zabít. Já ho mám zabít, ale. Či načtu ručně, nebo si to omylem uložím, když budu mrtvej, a to by byl můj konec. Moment. Proto se to ukládá do jiného slotu. Počkat, třeba na to musím takticky, já tady běhám jak lama. Žádný takový. To prostě zabíjí jak magor. Tak jsou normální. Ne, já nevím, k čemu ten štít je. Tady k tomu asi ne. Potřebuji nějakou jinou zbraň, tady je úplně na prd tady na ně.
zkusíme tohle. Tak to taky nepůjde. Prostě mu do mě seká, nemůžu dělat nic. Potřebuji jinou zbraň. Jak se to tady přepíná. Já nic nemám, musí ten úplně mečík normální. Třeba mi to k něčemu bude. No, nejmenší mečík a je to lepší než všechno. Kdybych se třeba trefil s tou palicí. Tak by to bylo lepší. Nebo kdybych si vzal pistoli. Já mám nula. Tak to nevím teda. Já za prvý nic nevidím. A teď já jsem měl ty tohle, no. A ještě tady mám bomby. Zkusím bomby. Oni zabije i mě. To jsem nečekal. Tak poslední šance je tohle. Hele, to zabralo. Hoří mu hlava, ale já bych chtěl zabít toho šéfa. Nebudeš je oživovat, ty parchante. Zhebni taky, tak. Rychle, než se obživnou. Vykradu mu to. Měl bych si to uložit. Jestli tady nemá životnost, tak asi ne. Mám nula. Já si to uložím ale do něčeho. Já nevím, jak si to uložím, ale teďka. Krucinál. To bych tam musel takhle escapenout. A teď si to uložit. To je nějaký úplně nesmyslný pozice. Pětky. Tak. Kolik má nábojů? 66. To je jediná zbraň na něco, co mi tady platí. Počkej, já nechci nikam. Jak si chci? Voda mě zabije. Já chci životnost. Tady se převlíknu, ne? Na ten klobouk. Aha. Já jsem šéf. Tak teď na mě nebudou útočit, doufám, protože jestli jo, tak už nebijte mě. Jak to? Nemáte tady životnost někde? Poblíž. Bych si vzal. Nic tady není. Pardon. Si nevšimnu, že jsem tady dvakrát teďka. A rychle. Třebuji zavolat tu loď. Tady bojím přes ty. Sakra, nevím kde je. Zase někde blbě. On se zpamatuje, pak zjistí, že je tady dvakrát a začne mě zabíjet. Tak, rychle.
Já mám úplně nula, to není dobrý. Hurá! Sežral mi to. A jedem. A vrátím se v čase. Zachráním ženskou, kterou kuchli. Rozparovač. To nezní dobře. Já zrovna, když nemám žádnou životnost. Životnost. Ušel si dlouhou cestu. Tady máš safe. No dobře, no, ještě to pojistím tímhle savem. Tam mám životnost. Ale něco tam chrochtalo a to se mi nelíbí. Něco tam chrochtá, se radši rychle vylečím. Ale uložím si to. Nevím, jestli si to ukládat. Jako horší to už snad nebude, já to uložím. Když tak pojedu zase od tamtý pozice. Ty úplně první, dej mi něco. Dětku. Opravit štít to nechci, to nepoužívám. Jo, bomby mě zabíjej. Tohle je nejdražší, do kasy si koupím tohle. Ale nemusím se úplně utrácet, takže ještě si to uložím. Tak. Ale ženská? Není to ona? Asi jo, řve tam. Rozparovat, či chci zase rozpárat. Kolikrát si mám vracet v čase, proboha? A tentokrát ji úplně nerozpáral, ne? Žije. No jasný. Dobrý. Já, co to je za šílence? Já mu umím jenom utíkat. Upálím Parchanta. Pryč. Je normální? Co to je? Utíkej pro boha, dělej, zdrej, zdrej. Chytni ji pod krkem a tě můžu zabít. Na 160 životností. On jde po mně. Po tý ženský jdi, blbče. Tak. Teď bude dělat zase tohleto, to nevím, jak si to mám vyhnout. Kolik mám životnosti, ani nevím. Asi nějakou vůbec ještě. Teď budu turbem utíkat. Ženská tady ječí, chytní pod krkem. Už nevím, jak tě má víc nalákat. A nechte mě. On ji zabil. Ty blbče, měl si jenom chytit pod krkem. Vždyť jsem ho vraždil. A už myslel, že to tak má být. Počkat. Tak moment, tak já musím nejdřív zjistit, co se tady má dělat. Já si zkusím vzít teda... Oni tyhle ty zápalný hořej, takže ho to zraňuje, když hoří. Ale třeba ho to zraňuje málo. A tyhle ty, nebo tahle zbraň by ho zraňovala víc třeba. Zkusím. Hm,
Teď se nedá nic dělat, teď se dá jenom utíkat. Nebo štít ještě bych mohl použít. Proto mi to nabízelo v obranu. Ne, takhle mu ubírá málo, po dvou. To mi rychle zničil ten štít teda, dvakrát se proběh a je to, asi zkusím vzít palici, jestli to k něčemu bude. Si to asi nedožiju, ale to musí být tak, že ji musí chytat pod krkem a já ho musím zabít, protože... pozice, co nechci. Tady mám pozici na dvojce. Tu taky nechci, takže pozici na jedničce. Přesně tu poslední. Ještě než tam vlezu. Mi tady nabízí opravit štít. Jsem měl jako 400, on dvakrát proběh a měl jsem 0. Takže tohle je nejsilnější zbraň, ne? Tak to si vemu. Dobrý světlo. Já chci dobrý světlo. To si mám asi vzít. Nevím, co to je. Nějak si... Není to náhodou něco jako lucerna jenom? Jestli na něj budu blikat žárovičkou. To ho asi nezabije. Třeba ho to klepne, třeba nemá rád světlo. Mačnout. Já si na tebe posvítím. To jsi nečekal, co udělám. Světlo, boj se. On se toho nebojí. Tak proč mi to dali takový krám? Tady musím utíkat, on je stejně neviditelný. Tak to je k ničemu. Tak je hledal, že si vemu tohleto. Potřeba vidět, kolik mu to ubírá, když sekám nebo když házím. Jsem si nestihl všimnout. A nemám tím světlem třeba léčit tu ženskou vůbec takovýho? Jak mu tohle bere? On ji zase zabil. Já se přece nebudu dívat na internet, jak se to má hrát. Chci tohle. No nejvíc ubírala tahleta. Nebo já nevím, kolik ubírala. No když to s ní šlo nejlíp, tak já si zkusím vzít ještě jednou. Když tady mám ale tady nějakou bazuku a takový věci, co jsem vůbec nesebral. Ještě si to teda doplním. Na 200. Kdyby náhodou. Tak uvidíme. Zkusím starou taktiku. Ono to aspoň samo zaměřuje, takže to bude vraždit víc. Hned mu ji vpálím mezi oči. To se moc nevydařilo. Ono ho ještě nezabíjí, zabíjejí. Ženskou zabíjí, sakra, nech mě. Po dvou to ubírá.
váhu. Aspoň žiju, a on aspoň umírá. Ženská se tam plete. Takhle, kdybych to udělal párkrát, tak to bude v pohodě. Ona zhebne, tamhle ženská životnost 38, to už zhebne. Tím světlem jí mám určitě léčit, jenže kdy? Není čas na nic, takový blbosti jako léčit. No, má 6 a už je tuhá. No. Jak jí mám asi léčit? Nebo já nevím teda, jestli mám léčit. Jsem z toho blázen. Zkusím normální kůž, ale to je podle mě blbost, protože... Podle mě jsem tuhle zbraň nemusel nikde sebrat, ani tamtu hořící. No, nevím. A kdybych ji neměl, bych ho nemohl zabít, takže to je blbost. Jakou radu by to chtělo, kdyby tady byla? Ten dědek, co radí, tady není teď. Tady je nějaký prostředí, který by mě něco tady vyvedlo. Nic, je to samý, akorát je horší. Ale, oni to vylečilo opravdu, sakra. I během toho, co on tam pořádá tady ty manévry, tak já ji mám ještě léčit. Taky dobrý. Tak kdo bude léčit mě potom? To tady trošku zasek. Já mám tolik flašek a vůbec žádnou životnost. Kdybych aspoň já tu životnost měl, když už ji nemá ženská. Musím dát tohleto sem. Já to nemám. No a teď zase nežiju já, no, když tady léčím ženskou. No už měl, ale to já se to musím teďka připravit na začátek. Doufám, že to zvládnu s tak málo životností. Dětku, navál, proviant, to nejsou provize, provize nechci. Tak, teďka si to tady našteluju. Kdybych nějakou pořádnou zbraň, tak by to taky bylo lepší. Teď si to uložím. Takhle si to uložím, ať vidím. Tak, a teď musím zvládnout. No, horší je, že mám vyplýtvaný ty životnosti všechny. No, ještě bych to sice mohl dát úplně od znova. Takže tam jsou ty omračovací parchanti, který mě úplně vykuchají. Chvíli do ní střílet. Jednou do ní střílet naplno. Do něj. Potom jenom napůl a zbytek léčit. A takhle to dělat. Uvidíme. Jestli to se zadaří.
už jsem myslel, že ji nabírá. To přišlo nějak rychlý. Si léčit, že už, když ji tam bude kuchat. Trochu ho nás zapálím a pak ji budu léčit. Au, štít mi ničí. Tak, léčím. Že já ji léčím svým životem, se mi zdá. Ještě horší, než jsem si myslel. Léčil na 150, má víc než on. Ježíš, já nemám zbraň. Jsem měl léčítko. On ani nelítal teďka, jsem tam. Má zase málo. Ten štít mi docela pomáhá, to koukám. Ale po mně. Neběhá. Mám nula. Už ji léčit nemůžu, nemám z čeho. Kuchne. A nebo kuchne jí. Kuchne mě. No to je blbý, když musím léčit svoji životností teda. A když nemám polovinu zbraní, který určitě mám mít normálně, to bude těžký. Když to budu muset asi zopáknout u těch blbů. Abych měl víc životnosti, protože mi tam všechno vykuchali. Abych tam nějak jenom proklíčkoval, tak by se to pak dalo. A nebo se mi to musí prostě povíct, tohleto. Si to uložím tady dál, protože to budu ještě několikrát opakovat. Utíkej, ne ty blbče. Když se rozeběhne, tak má 200 štítů dolů. No, 176. Já netrefuju celou dobu. Tady léčení připravený. No, já nevím teď. Nevím, jaký tlačítko mám použít. Ono to už ani neštve, protože ho to vůbec nebolí. Ono je úplně tuhá, to je o ničem, musím znovu. Dvakrát ho budu zabíjet, pak budu léčit jednou. Tak. No, kdybych tady sekal tou sekerou, tak by to bylo lepší. Jenže tou sekerou se těžko trefuje. Když na to nemám ani čas.
To, že mi to tolik ubralo, ani to nic nepřidalo. Zase něco dělám blbě. To ubralo celý život. A jí nic. No, nevím, jestli to něco přidalo. Možná, že jsem jí držel, nebo že on jí držel, nebo já nevím. Asi musím léčit během toho, co tady běhám. Ale hoří i ona, není to náhodou. Já nevím, tady se děje něco blbýho. Nezabijí mi náhodou já tím ohněm. Protože když hoří i ona, to jako není úplně jako nejlepší, si myslím. Jestli mám něco nehořlavýho. Já si to nevím. Myslím, že takhle to dodělám. Tohle je ten začátek. Že bych to vzal od začátku úplně a nějak líp. Kolik mám životnosti? No, to už jsem tady na tom úplně v háji. Moment, já se na to podívám ještě. Když do něj nebudu střílet a on bude tam škrtit, jestli ubejvá životnost vůbec. Jestli náhodou nezabijím já tím ohněm. Bohužel ne. 70 zbylo. To teda přepnu. To asi jemu hoří ruka, ne, že by hořela ona. To prostě s takhle malou životností asi dát nejde. Kdybych ji léčil jenom tak, že by mi to nebralo moji životnost, tak bych to ještě pochopil, že by to šlo. A teď to asi už ani nejde udělat. Ještě jednou přežije, já ho ale nestihnu zabít. No, tím jsme skončili. I kdyby mě netrefil, tak ona má 8. Takže já musím jet znova a udělat to líp, aby mě ty páprové nezničily. Já to vemu odsaď. Kolik tady mám? No, 2 flašky a něco. Tak. No i tak to bude těžký. A nebo bych se mohl nějak vrátit. Navštívit nějaký jiný levely. To bych mohl. Asi. Jak se teď vracím? Zkusím to schválně. Nebo počkat. To bych možná mohl udělat tam odsaď, abych tohle nemusel dělat znova. Exit level. A tam byl na začátku přece jeden level s těma ženskýma takovýma, co mě scházovali. A tam byl hned na začátku léčivý pramen. Akorát, že nevím, kde to bylo. Tady není nic léčivýho asi. Takže tady to nebylo. Myslím, že taky ne. Tohle vůbec nevím. Sakra, já to nenajdu. Že by tohle...
Observatoř to byla určitě. A nebo tohle. Tohle to bylo. Asi. Já nechci save. Žádný save. Tak uvidíme. Nebo ta observatoř. Ale myslím, že tohle. Tam jsou ty vozejky. A tady hned napravo nebo nalevo. Myslím, že napravo. Mělo být léčení. Tak pryč. Jo. Jenže musím... Oni mi to zežrali, to, co jsem měl. Protože jsem nedojel ten level. Jenže to musím dojet ten level, abych to měl, že jo? To je blbý. Co s tím? To nechci. Ale ještě jednu věc jsem chtěl. Tam přece na začátku, když jsem ještě neměl sundavací hlavu, byla taková díra. Jenže nevím, kde to bylo. A tam by byl nějaký bonus, třeba bych měl nějakou lepší zbraň nebo něco. Se to tak jenom občíhnu. Uvidíme, co se stane. No někde na začátku, ale kdybych věděl, kde to bylo. Tohle je už úplný začátek. Muzeum. By to bylo úplně na začátku? No asi ne. Zkusím si dát znova první level. To mohl být tak druhý level teda. Třeba se tady vyléčím, ještě si projdu, první level by měl být jednoduchý. Když tak ho pojedu 10x dokola, až se mi naplní všechny flašky. To je nějaká díra někde. No, tady bych dostal meč. Tady už mám 100 let. Ruka. Aha. Kde je tady nějaká díra? Tohle je díra. Tady. No to asi ne. Ale zkusíme to. Je tam nějaká díra. Aha. Co tady bude? Bude tady přeskakování šílený. Co tam vidím? Něco tam je. Nějaký bedínky s pokladama. Třeba takhle rovně obraz, tak. Sakra. Už jsem tam byl. On to neskáče moc daleko, takže musím úplně od konce. Teď. Tohle je největší mezera. Šušomorio. Čekat, nedá se přeskočit rovnou? Nedá, to je moc vysoko. Tak zase úplně tak od konce ne. A můžu tam... Čekat, není to tamhle to rozskákávací věc. Trampolína, tohleto. Není. Takže ono je to i tady. Já tam prostě nepřeskočím. Jo, já musím zase použít to turbo. A to mám jako dvakrát dopředu dát turbo a ještě skočit na tady těch dvou bednách, jo. A to tady budu dělat třeba týden, mě je to jedno, protože tam chci. Já tam vidím jenom nějaký bedny, to budou ale jenom prachy. Já potřebuji lékárny a flašky. Nepotřebuji, ale plný flašky potřebuji. A když je to tajná chodba v prvním levu, tak to chci. Čekaj, když vyskočím. To bude blbý. Teď jsem ani... Tady byl aspoň statický, co tady vidím napsáno. Jo, fragile, já tam čet prague. Jako křehké. Nebo se mám rozeběhnout už odsaď?
Možná stačí se jenom rozeběhnout, že nemusím dávat turbo. No, to by dávalo větší smysl. Se rozeběhnu už odsaď. A spadnu dolů. Tak tady budu asi tak měsíc. Pak tam seberu jenom prachy a půjdu dál. Úplně k ničemu. Ne, tam bude nějaká ultimátní zbraň. V prvním levelu, to by bylo dobrý. No tak zase skáčím moc daleko, takže to je dobrý. Takže já vyskočím a nemusím běžet a hned skočím znovu. Tak už jsem na to přišel, takže teď už to jenom udělat. Takže teď je to jednoduchý. Namířím se rovně. No, to je tak jednoduchý tak. Rozeběhnu a furt budu skákat. To říkám. No, takže prachy. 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 A štěstí si za to nekoupíš, no. Ani životnost. Počkat. Životnost, já to věděl. No. Chci víc? Já tady nic nevidím zase. Zase nějaký skákání, co je tohleto? Zase prachy. Tamhle jsou taky. Samý prachy všude. Co to je? Energie Vital. Jsem myslím párkrát už měl. Se dá použít. Aha, nedá. Já teď nic nemám. Tak nevím, co to bylo. Vyzbírám. Tady je díra u zdi, do které jsem přesně spadnul. A mám tam vůbec chodit? Nemám. Potřebuji asi tady po bednách nahoru nějak. Ne tamhle. Tady jsou bedny, po těchto bednách, po druhé straně. Aha, už to vidím. On se mi otáčí v obraz a díky tomu sklouznu. Kdyby to šlo normálně, tak jsem v pohodě. Takže takhle, no teď se otáčí v obraz. Že mi to mění pohyb. Teď se zase musím rozeběhnout, než se tady trefovat na milimetr. Já brzdil. Já jsem brzdil. Peněz jsem dostal dost. Ale jestli tohle mám opakovat 10krát, abych měl plný flašky. Navíc já se stejně budu muset k tomu bossovi dostat přes ten level, že jo? S těma šaškama. Že se tomu nevyhnu. Ale mohl bych mít víc životnosti. To se rozeběhne, když nechci. Ne, tak tohle už víckrát nebudu opakovat. Jiný level si dám pak. S těma bábama, ten by byl sice asi delší, ale... pořád udělatelnější, podle mě. Jsem tu. Nějaká díra, do které mám asi spadnout. Jo. Je to tady vyplivné. Nasadím se. Tak, ale to nebyla ta díra, co jsem myslel. Tohle jsem vůbec neviděl. Svítí něco zeleně, není tady životnost. Asi ne.
asi ztratím všechnu životnost. Ještě žije? Děláme to jinak. Tady si mám klíč. Taká cesta někam. Nikam. To je jiná cesta zase. To zabíjí pěkně. Zase tady nevím kudy kam. Teď jsem sebral klíč, to je hezký. Jsou tam výklenky na nic. Kdyby tam byla třeba životnost plná, tamhle nahoře něco je. Tyhle ty obří. Tady všechno uberou, co jsem si tady nazbíral. Radši zdrhnu. Pistol k ničemu. Jdu pryč. Máme zase ten Vital. Energii Vital, to mi asi doplní prostě aktuální životnost. Ale já jsem věděl, že si něco můžu vzít do ruky takový dlouho a to bylo asi něco speciálního. Takových peněz, to už budu mít tisícovku. Počkat, tady by něco mohlo být ještě. No jo. Jako prší o tom. Že by tohle byla životnost, to ne. Samý rady. Už tady těch životností moc nebude, protože tady na začátku. Zabiju na dálku. Čumí, co? Čemu to nevyšlo? Tady byla životnost. Je tady už jenom díra po ní. Proč mi tady nedali? A jak to, že u těch bab je pořád? Já umím taky. Prda, má tady furt to samý. Samozřejmě. A ty ohnivý si můžu koupit dopředu. No, nepřítel. Odešel. Já taky odejdu. To dělíčko, který musím odpálit, takže tady si asi moc toho nenažeru, tak na to koukám. Těch životností. Ale já jsem sem šel kvůli tomu. Hele, životnost. Jsem sem šel kvůli tý tajný chodbě hlavně. Marchante, rychlej. Já se tady le... To bylo všechno, jo. No to, co myslím, jsem moc... To tady asi zbylo po mně. Zbytek. No, takže koule.
A pochodeň už mám, takže to sbírat nemusím. Tady použiju. Pochodeň mám tady. Musím si ji zapálit. Vrátím si tam nějakou tu zbraň, tuhle. Ještě se podívám, jestli tady taky nezbyla nějaká životnost. Asi ne. Jdu pryč. Nebudu to tady zkoumat. Počkej, to jsem šel do toho, to kam jsem šel? Já jsem chtěl jít jinam předtím. Tady je dělo. Kde je dělo? Tady. Tady odsaď jsem vyšel. Já jsem chtěl jít tamhle na druhou stranu, kde mám vzít tu pochodeň. Tady. Jestli tady není životnost. Ne, akorát mě tady zabijou. Dobře, já věděl, že tam nechci jít. Takže musím sem. Tohle je dobrá zbraň. Druhý koprš. Ježišmarja. Dinosauří klíč. Tady můžu nahoru, nebo dokonce musím. Chození po ochozech. Akorát, že nevidím, kam jdu. Klíč. Když už jsem tady, jak si ty peníze nemohu, když je to, kolik to je? 10 korun, jo. No, to můžu vykašlat. Teď budu ještě zabíjet tou bose. Si myslím teda. No jo, už je to tady. Ne. Ještě to tady není. Co ta díra po tom bossovi? Nebo po tomhle? Tam vylezou nepřátelé. Tam stejně musím, že jo? Já jsem tam minule chodil. Kvůli něčemu. Nejdu nahoru zpátky. Nejdu. Dobrý. No, takže já jsem si tady doplnil dvě flaštičky, které jsem měl i předtím, když jsem šel do toho posledního. Ale teďka mám o ně asi víc. Doufám. A nebo budu mít celkově míň, takže si můžu načíst tu pozici úplně normálně. No. Nebo že bych šel ještě za těma ženským, ten blbý. Nebudu si to ukládat. Já se sice vyléčím, jenže musím projít celý level. Zase mě tam zabijou. Stejně, když jsem to prošel a některé životnosti tam byly vyčerpané. Takže když to projdu znova, tak už budou... Budou vyčerpaný. Taky dobrý uvítání tohleto. Si to vidím spíš, že si načtu tu pozici a budu to zkusit udělat. Hele, někdo chce moji hlavu. Proč pak? Ježíš, tady nebude tady ten šílený kolatoč. Tady. Bude. Počkat, jsem vůbec ve správném levelu. V jakém jsem levelu?
Ale jsem, že jo? Stroj času. Mi chcete říct, že je to takhle dlouhý level? Toto ne. Já to ještě jednou zjistím. A jestli opravdu mám jít zase tady tudy, já nevím, jak je to daleko. Tak to si načtu rovnou tu pozici a budu to hrát radši líp. Mě to tady nabídne hned ten poslední level. No. To byl tak dlouhý level, jo. Jo, tak to si to musím. Tak já si tohle radši ještě uložím, takhle jak už to mám, na čtyrku. A teď si načtu úplně to, čím jsem začínal. Což bylo tohle. No, a tady mám dvě a něco flašky. Pak se tam ještě doléčím trošku. Takže tohle musím nějak zachovat. Tak, skočím sem. Tady se nechám zavřít. Tak, nesmí mě zabíjet skrz mříže. Tak. Tohle by šlo. Uložím. Teďka musím zase nahoru a zase do těch samých dveří. Umím používat turbo tentokrát. Tak, jsem tady. Osvobodím se. Otevře se východ. Uložím. Tady to bude nebezpečný. Jak to, že? Jak to? Já jsem se nějak... Jsem zase něco jiného. Jsem se přepnul místo, abych si nasadil hlavu. Trouhelník. L1 a trouhelník je přepínání. No já si nemusím nasazovat tu hlavu. A L1 a čtvereček je nasazení hlavy. Takže když já se teďka přepnu, tak můžu rovnou utíkat. Ale počkat, já musím takhle. Teď si můžu skočit na hlavu. Nasadit se. Tak nasazuj. Ne, tak opravdu L1 trouhelník. Si taky nasazuju hlavu. Ale musím být u sebe. Musí to tam svítit. Když to nesvítí, jak se jenom přepnu. Ne, teď už nevím, kam si to vůbec ukládám. Musím si to do jedničky. Jednička bude prostě ta finální pozice. Počkat. A teď jsem tady. Teď musím zbít tam ty parchanty u toho domu, aby on vylez. A zbít i jeho. To bude trošku problém. Jsem ho nemohl zbít nejdřív, než se na mě naštvali. Už je na prd. Já jenom tak zkouším. To trvá týden, než ho zabiju. Dobře, udělám to jinak. Zabiju ho z dálky. Vůbec nevím, jestli chci tuhle tu zbraň. Co bych ho zabil tímhle tím? To je taky naváděcí a účinný, že jo? Zkusím tímhle. Dvě rány a je to, no. Tak co tady vymýšlím?
Tak to bude lepší touhle sekerou zabíjet i tamtoho bose asi. Pak zjistím, že ho zabiju, aniž bych musel léčit ženskou. Že mě vykuchali. Kde je ten klíč? Co jsem si ho sebral? To nějak takhle úplně divně zmizel. Ne. Jo. Ale to nechci, už mě zranili moc. Jedna rána? Jo, hnedka sejmu. Potřeba sejmu tyto parchanta. Tak. Rychle. Odevři to. Padej dovnitř. Uložit. Tady budou ale taky ještě nepřátelé, že jo? Nebo už ne? Já už nevím. Budou! Tak, poslepu zabitý. Tady už nic nebude. Tak se jenom převlíknu a získám léčení. Kolik mám životnosti? Dvě flašky. A nad půlku. Tak. Takže zatím dobrý. Docela. Moc mi neubrali. Teď už na mě budou hodný. A jdu na bose. No, tak jsem to zvědavý, jestli tohle bude stačit teda. Takhle jsem ještě neumřel. Východ je úplně na druhou stranu. Vůbec jim není divný, že jsem tady dvakrát. Nechci to obcházet, tak. Tak tudy ne. To je divný, že mi před tím bosem nedají žádnou pořádnou léčící fontánu. Tudy taky ne. Tak já půjdu všema směrama, než konečně trefím na ten, kudy mám jít doopravdy. Já chci k tomu voru, pro boha. Tam to není. Tohle je zazděný, ne? To už to tady odezděli. Asi už to není zazděný. No konečně. Tak. No moc jsem si nepolepšil, ale oproti tomu, jak jsem to měl předtím, jsem si polepšil hodně. Jsme tady. Tady začnou problémy. Doufám, že tady zůstal, protože jsem to nedokončil, aby tady mohl zůstat ten léčivý pramen. I když nevím, jak to funguje vlastně, když někde ani nebyl. Padni. Tady se léčím. Čtyři flašky skoro. A plná životnost, tak to mi neříkejte, že to teďka nedám. A ještě ke všemu si nevemu tu zapalovací blbost, ale nechám si tady tu účinnou sekeru. Tak. Teď jsem na to zvědavej. Uložíme.
radši ručně do slotu 1. Protože to je ta hlavní pozice. A teďka jdu na to. Takhle. To si nevím. Ještě si to uložím teďka normálně teda. Abych měl v ruce sekeru. Budu ji po něm házet. Tak. Kolik mu to bude brát, jsem zvědavý. Nebudu si to zatím ukládat teďka zase. Takhle. I když mohl bych. Na jinou pozici. Dám si to na pětku. Taková průchozí. Stav. Tak. No. Docela mu to bere. Ani nebudu potřebovat to léčení, ne? On ji tak rychle pustil. To bych byl rád, kdybych nemusel léčit. Jau. Tím to jde, ženská má přes to. Pohoď, já vím, že ještě poběžíš. Ženský dělá jako, že už ne, že půjde po ženský, ale ne. Ženská žije. Ještě to přežije. Kdyby se mi líp do něj trefovalo, já než se na něj našteluju, tak to vždycky trvá. Tak by měl ještě míl. Už by mohl chcípnout možná. Ženská má 70, to ji nemusím ještě léčit. Jednou to snad přežije. On ji zahodí vždycky místo, aby umřel. Co dělá? Blbče, to jsme si nedomluvili, takovýhle nový věci. Hlavně ženskou nezabíjí. Až 30, po tebe hodím dvě sekery a po tobě. Tady nevymýšlej nový věci. Má jedna. No má jedna. Co to zase zkouší? Zkouší zabít ženskou. Podle mě nezabije. A ženská má málo, už ji nesmí držet dlouho pod krkem. Ona má jedna, takže si bude dělat to samý. Jednou seknu a je to. Už nemám štíty. A je tu, hej, Parchant jeden. Ušetři mě. Oddělal. Je, to jsem já? Akorát v jiném čase. Je, jsem se zlátnul. Mě pozlatili kosti. Takže jsem to udělal jako na poprvé. Stačilo si vzít tuhle tu zbraň a házet jí. Mně zbylo tolik životnosti. Se to rychle radši uložím. Jsem zlatej. Oh. Tak tady si můžu vzít toto. Něco s mečem. Že bude mnohem lepší. Když se vybije, tak ho, tak mi ho nabije, jo. Co ty?
Hej, promiň. Oh, you found Našel something. si ji dobře. Good, good. I knew she'd come to no harm. Type this lovey-dovey stuff. Things are looking grim. I'm picking up a bizarre signal from Cathedral Spire. We're part of the way looking for the final pages of the spell book. Yes, Cathedral Spires. How did you know that? Come to think of it, where did you get that newfangled armor from? Looks to be made of the same material as your shield. Interesting. Should afford you much greater protection. Right, the mission is simple. We have to find that page of the spell book before Palethorn, or else all of London will be his, and we've lost. Musím najít stránku z knížky, dřív než ten páprda. Si to uložím, radši ručně, do slotu jedna, abych měl jistotu. Si to tady můžu moci uložit ještě ve hře. Není tady léčítko? Nějaký nový někde? To ne, dědek, to sem nedá. Katedrál Spires. Tak. Podíváme se do katedrály. Tohle byla hrozná mise. Ty omračující páprdové, který nešli zabít a ještě strašně rychle útočili, že jsem se nemohl ani bránit, když byli u mě, tak jsem musel zabít z dálky. To vypadá jako sídlo bose. A druhý sídlo. Někdy léčení. Nějaký prameny tady jsou, ale jako léčící zrovna nevypadají. Co mi tady poradí? Imprisoned within are another assault. The cathedral seems to be drawing its demonic power from them. Free them and we might stand a chance. If you see the spiv, you might want to charge up your super armor. Tady si můžu nabít moje brnění, jo, tady na tom. Mám. Asi ho mám nabitý. Dobře. A nic jiného tady není. Je tady něco. 10 korun. To se vyplatí. Tady je taky něco. Plnej štít. Zlatý štít bych teda tahat sebou nechtěl. Co to je? Není to zlý. Jestli je to zlý, tak bych to zabil z dálky radši. To mě osvobodil asi. Můžu jít nahoru. Nemůžu otáčet obrazem a tady se chci podívat sem. I když tam šlo jít nahoru. Co se to tady děje za zvuky? Já! Asi si budu muset vzít něco. Co jde házet? Jau! Něco mě polilo! Jau! Jak to mám zabíjet, když to nevidím? Zablo to? Zablo. No dobrý, no, ale tak já slezu. Ještě se zabiju. No, nevypadá, že by mě to úplně dobíjelo. Já nejde tady někam jít jinam. To by jsem asi přišel. Tady asi nevejdu. Takže opravdu tam mě budou polejvat hlavu akorát. Asi to musím nějak načasovat.
Co tady kráká? Čekat. Nalezu, slezu. Tak jsou normální. Tak naskočím. Proč neleze blbec? On neumí líst, prostě on se tam pověsí a hotovo. Proč ten vůl neleze? Šáhni na to, uteč. Skoč na to a les. A doprava ale. Tam neumím. Počkat, co kdybych použil štít? Po první životě jsem použil na žebříku štít. Uf. Jo, tohle jsem přesně věděl, že budu tady probíhat. Si nemůžu otočit obraz. Takže znovu, a když mi dojde štít, tak co? Jako, tak jsem skončil. Co bych to rozsekal na hadry tady, odsaď to dá pokoj. No, to nejde. Kdybych to obskočil pod tý střeše dole, to by šlo, by asi taky nešlo. Hlavu nemůžu sundat, nemám tady ruku. Teď to dlouho nefouká. Fouká, znova fouká. Znova fouká třikrát a pak ne. Tam něco lítá. Ne. Sakra. Tak hnusnej. Ještě jednu ránu. No, to je dost. Bude zase něco zalévat, že jo? Samozřejmě. Bych se chtěl teďka podívat tamhle doprava. Co tam je? A pták. Rychle, dej mi něco. Co to je? Silver štít. A ptáka jsem nesejmul, ne? Ještě někdy bude. Kolik mám životnosti? Nevím, jestli si to mám uložit. Skoro bych si to uložil, ale na nějakou jinou pozici. Nějakou nedůležitou. Na tu průchozí pětku. To je vlastně jednoduchý, ono to dlouho čeká. Pokud mu tam neschodí tak, jo. Strašný nepřátelé tohleto. Vždyť jsem držel. Mě už došel štít, nebo co? Aha. Došel mi štít, tak to si vemu stříbrnej. Když mi dojde úplně, tak si můžu restartovat level, nebo co? Už je tady zase. A není sám, to nepůjde dobrý tady jenom takhle stát.
zabitej. Musím osvobodit. No a kdo osvobodí mě, za chvíli jsem mrtvej. To nejde. Jako dobrá sekera, ale... Já nemám nabitej ten meč. Jsem na pokraji smrti. Konečně se můžu rozhlídnout aspoň. Jsem si to nenabil, jsem nevěděl jak. 0%. Co podívám se, tady to bude bezpečný. Osvobodíme. A sakra. Ježíši, 3. No asi jsem udělal chybu někde na začátku, protože jsem si nenabil ten meč, jak mi tam radili. Já to nechci. A nebo to chci. Zkusím to od začátku. A nabít si ten meč, tím musí jít zabíjet tady ty, protože takhle se to nedá. A nechci, nechci, nechci. Jako známe, přetočíme, nepřetočíme. Protože to nejde urychlit. Jo, protože to je jiný emulátor zase. Tady nevím, čím se to urychluje. Ale tady na začátku. No, tamhle jsem mohl už klidně jít, to jednoho bych zabil. A šel bych do hlavních dveří a tam by mě to nepustilo. Ale tady mi říkal, že si to nějak můžu nabít, tady na tom ne. Nebo na čem, sakra? Imprisoned within are a number of souls. The cathedral seems to be drawing its demonic power from them. Free them and we might stand a chance. If you see the spiv, you might want to charge up your super armor. Můžu nabít svoje brnění, ale to o tom nabíjení meči mi říkal ten profesor. On mi ho nenabil. Já to nechci, jsem se uklik. Tohle je prostě smrad. Tady nemůžu nabít nic. Nabít svoje brnění. K čemu mi to bude? Tady mám ještě... Tohle už nemám. Oni mi sebrali ten obyčejný meč. Tak já nevím. Zkusím to znova a lépe. Já nemám štít. Jak to? To mi asi nepomůže tady to. Ten meč na tady tu obludu. Tak to fakt nevím, čím tady mám bojovat, když to ještě ani nevidím. Co to zpomaluje? No, konečně to chcíplo. Taková doba. Tohle to aspoň líp míří, i když ta sekera zase ubírá hodně, no, jenže.
Aha, teď se mi to docela povedlo. Ještě žije, nebo? Já ani nevím, jestli žije. Nevím, jestli mi to nějak buglo. Teď už je to nějak... Ne, není to pomalý. Nebo se mi to jenom zdá, že chodím pomalu. Tak on tam ani nevyleze. Uložím si to průběžně. Máme napravo, nejdu. Ještě se tam vyklube ten nepřítel. Načtu si to. Tak jako tohle nevím, jak někdo může dohrávat normálně na PlayStationu. Šest nábojů. Možná kdybych to vzal zase od začátku a našel ty tajné chodby. Tak zeblo to. Pořád mě to zabíjí. Jsem byl v nějakém místě, kde mě to netrefovalo. Aspoň jeden cípnul konečně. Dobrý, druhý chcípu. Žiju, ukládám. Průběžná pozice. No já se radši podívám ještě sem. Tady asi nic teda nebude, když to tady vypadalo jako bosácky. To se asi nedá jít dovnitř. Já to zkusím si teďka doprava. To bude asi úplně stejný. Ale tady bych mohl zkusit použít ten svůj meč. Nabiju ho předem, tak bych mohl rozsekat. Jsem přiletěl, roztočím to tady. Takže nic. A vůbec nevím, jestli je trefuju. Což se mi zdá, že ne. Jako jde s tím vůbec něco trefit? No jde. Tak tímhle to udělám. Žádný takový tam chodit s mečem, i když ono se z nich jiskřilo, vypadá to, že jsem je možná trefoval. Takže vemu si sekeru, dám si sem, tamhle těch už mám jenom 20. Mi nevystačí ani na zabití jednoho. Tak, tady budu běhat dokola, házet sekeru. Ještě jsem nikoho netrefil asi, si myslím. Teď jo. Tady chybí nějaká ultimátní zbraň, si myslím. Jedna ta... Jedna flaška mi zbyla.
tady chcípnu. Co bych to udělal jinak? Bych si vzal takhle štít. Už ho nemám. On bude asi lepší tady prostě jenom stát. Já nevím, proč to nelítá. No konečně, no, takže jsem mrtvej. Nemá cenu si to ukládat. Mně to byla tragédie. No, tady je další. Mě ho nevidím ani. Konečně jsem někoho kuchnul pořádně. Tady lítá další. A není sám. No, jsou vysoko. Ten za hodinu bych je mohl dostat. Kam šli? Oni odešli. Už jsou tam. Já tam nechci chodit, dokud tam jsou. Oni někam odlítli, já jsem chtěl dostat takhle poslepu. Co to je zase tohleto? Tam to vedlo někam nahoru. Jsem tam umyslně nešel. Flaška? Trošku mě tam znervozňují ty ptáci. Ano, znervozňují mě správně. Uvnitř, kašlu na ně. Tak, to budou asi útroby. Šel si dlouhou cestu, chci si to sejmout, no nevím, nevím teda. Řekněme, že jo teda. Že už jsem zase zabitej, abych se potřeboval vyléčit nějak, ale úplně. Si vyléčit, ale teda uložit, ale aby mě vyléčili to. Nikoho nezajímá. Nějaká páka na tom. Tam jdu. To nechci. Tam je taky páka. Co se děje? Tyhle zabít podle mě nejdou. To je škoda. Tak hezky bezbraný tam jsou. No, já jsem se tady zbytečně přizabil. No. Jsem mohl krásně sjet dolů a nemusel jsem se zabíjet. Jsem se zabil úplně. Takže když si načtu průběžnou, tu nechci. Nebo uložil jsem si to tam vůbec. Já jsem si to tam uložil normálně. Ježišmarja. Tak to si musím tady někde načíst. To si musím načíst úplně. Úplně takhle. Načtu si to normálně. Pak si to uložím ještě takhle nenormálně. To je ono. No, sjedu tím výtahem, tam budu zase padat mezi výtahem a tou dírou, protože tam, když jsem spadl jednou, tak spadnu po každý. Tak já si to uložím. Tady jediný, co můžu skočit na tohle. Z takovýhleho divného úhlu.
bezpečně sjet dolů. Ještě. Ano, to jsem přesně čekal, že se stane. Ale když se to načítá, Luaty F3. To nechci. Já nevím, tak se to ukládá do jedničky nebo kam, když to ukládám klávesou? Do jedničky. Ne, nechci si otáčet obraz, on to mi stejně nepomůže. Ne, nechci nahoru. To taky zajímavý pohled. Dobře. Vím, jak na to. Rozeběhnout se. On se to ještě naklání. Nevím, k čemu to je. A nefunguje to. Tak ještě na druhou stranu. Tak taky ne. Taky ne. Teď jsem se nerozeběh. Říkám, rozeběhni se. Když si otočím kameru a seknu do toho, uvidím něco. Jestli se stane. Vypadá, že ne. Tak asi to už musím ukládat po každém kroku, nebo já nevím. Se musím rozeběhnout tam. Otočím se a pak se rozeběhnu. On se nerozeběhne prostě. Ještě jsem zkoušel hodit ve vzduchu turbo. A nepomohlo. Neudělalo. Teď jsem hodil jenom turbo. Prostě ve vzduchu už nejde hodit, nebo co? Jsem zvědavý, až se přemáčknu a uložím si to dole. To bude srandy kopec. Uložím si to tady. Co teď? Už vím. Pojedu vejš. Tak a skočím teď. Asi přivolání výtahu, no jo? Ne, když už jsem to měl, proč jsem si to tam neuložil? Zase musím tady jezdit sem tam jaký Jarin. Si to uložím aspoň teď. Pět jich zbývá. A tady aspoň žiju, tady se zabijím jenom sám. Uložím. Jsem se otočil, tak si to uložím. No to říkám. Jako aspoň tady mohli ten obraz nějak jako zafixovat. Jako kam se mám rozebíhat takhle? Šikmo, jo. To nejde přece. Tady to vůbec tam skočit, odsaď. Když jsem tam odsaď nemohl skočit sem. No, kdybych se teďka trefil správně. To je šílený tohleto. To nemyslej vážně opravdu. Tady to musí jít nějaký nudy. Ještě níž, kdyby to šlo, ten lustr.
Můžu takhle běhat. Ale se prostě neskočím. Nebudu si tam plejtovat flašku. Tak musím udělat nějak haluzovit, něco tady rozeběhnout a pak ještě udělat turbo a skočit. Tak skočit už jsem nestihl. Protože všelijak už jsem to zkusil, už zbývá jenom haluz. Tak šlo by to. To není normální tohle přece. Kdyby to byl normální pohled, který se nehejbe, tak se rozeběhnu, hodím turbo, vyskočím, i když tady na tom metru nevím teda. Ale tady v tom. On hází turbo, kdy chce. No já tam snad budu muset normálně spadnout. Takhle zadarmo si sebrat život, to je blbost. Můžu nějak jako někde. No nemůžu. Ani nevím, jestli to jde se tam dostat vůbec. No ještě tak hodinu to můžu zkoušet, no. Tak takhle taky ne. No tam přece nejde udělat nic. Jedině se rozeběhnout, hodit turbo a... Jinak to nevidím. Jsem rozeběhnutý. Hodím turbo a nestihnu skočit, no, prostě překliknout v milisekundě z druhého tlačítka. Aspoň, že se nevypíná běh, když úplně zabrzdí a jde na druhou stranu. No počkej, já běžím do zdi. Do zdi nemůžu hodit turbo. No a teď jsem vlastně neskočil. Aspoň se naučím běhat. Běžím, otočím turbo, skok. Haleluja! Uložit. A takhle se to mělo dělat, jo. To snad ne. To jsem zase vymyslel něco totálně těžkého. Jsem tady. Žiju. A já jsem chtěl jít na... Ne, já jsem chtěl dolů. Kam jsem chtěl? Já už jsem tady tak dlouho, že ani nevím, kam chci. Byl jsem nahoře, ne? A jel jsem dolů. Ale tyhle jsem přece zabíjel. Takže jsem jel nahoru. No byl jsem nahoře. No tohle, když chci přivolat výtah, to už nechci. Tak teď jsem prostě dole. Ať chcete nebo nechcete, jsem dole, takhle jsem je tady zabíjel, a to už bylo asi až předtím, poprvé, když jsem nevěděl nic. Tak, tyhle obživnou, to už to vidím. Teď bych třeba udělal, že je můžu zničit, takhle jsou kamenný, a pak už neobživnou. Teď to je nějak hodně. Tady umřu. 4 zbývají. Co to je? Naporcuju. Ale oni mě taky naporcovali. Odevří, zavří, no. No jako tak, jak... Jsem myslel, že se tady nějak jako vouživím. To jsem se splet, no. Tady spíš umřu, protože tohle už nepřežiju. Tady zase něco obživné. Teď už si to ani nemůžu ukládat. Ale budu muset. S tou uložím teda. Nějaký medvěd nahoře, nebo co? Nějaká dokonalá fyzika.
Není dole třeba životnost? No to je tam všechno dole jenom proto, až aby, když tam spadnu, abych mohl vylíst nahoru. Nebo je to ještě k něčemu jinému. Tam jsou schody. Proč bych tam takhle nešel? Já se to ještě rozehlídnu. Tady byly nějaký výklenky. Ve výklencích asi nic není. Tady jsou žebříky. Aha, ono na ně nejde nalíst, jo. Tak proto tam jsou, aha. Tak to mě zmátlo. No ale co teď? Když tam nemůžu nalíst. Mě tady zabijou, tady odsaď můžu jenom vylíst. Brnění nemám nabitý, meč nemám nabitej. Všichni mě zabíjejí. Odsaď už se nedá vylíst. Máme medvěd nahoře. Tady je zase nějaký... něco tak úplně jednoduchýho. Zapně. Si to načtu. Přece když spadnu dolů, to je něco jako kdybych hrál hru, kde mám hlavní úlohu střílet a já celou dobu nestřílel. A vymýšlel strategii bez toho, protože když tam spadnu, tak se přece musím dostat nahoru, proto je tam ten žebřík, ne? Jak se koukalo tou hlavou? Jak se koukalo hlavou? Já to už nevím. Já takhle. Co je nade mnou, to mě ale nezajímá. Támhle, proč se tam nedá vylíst? To jako spadnu dolů a teď jsem tam jenom proto, abych umřel, nebo? To už se nedá dostat odtamtud. Že by tudy? Do tudy se dá asi vyskákat. Aha, dobře, tak první záhada vysvětlená. Druhá záhada. Už teda není záhada, bude naskočit tady na to. To bude sranda spíš. Se radši nebudu rozebíhat. A spadnu rovnou dolů, to bude jednodušší. Takže teďka už je to tady blízko, utíkej. Já jsem se trošku rozeběh, no. Bych měl do strany nějaký jít. Tak to mě tady dodělaj. Jako tohle to všechno bez lékárničky, když vůbec nevím, kde kdo je. To nevím teda. To je dost velká šílenost. Já to vidím, že si budu muset zapnout nějakou nesmrtelnost. No, i kdyby tam nebyly tyhle ty nepřátelé. No. A já mám nula životnosti. Já nevím, mě tady něco uniká. Musím se podívat na video, jak to dělají ostatní. Jak zabíjejí ty páprdy. Oni mají určitě nějakou jinou zbraň, kterou jsem někde minul. Si to tady načtu, pauznu to. Podívám se na video. Protože to není možné. Tady mám ještě, jo, mám to tady na čtení. Od minulé. Jenže já odesílám video ještě, takže se to bude asi 300 let pomalý, to než se načte, se ani nenačte. Ještě se to nenačetlo. A už se to načetlo, ještě musím najít, kde jsem. Bonusy. Kde to tady mám? Tohle. Tady je rozparováč a tady jsou nějaký bonusy. Jak bonusy? Co to má být?
Katedrála slezení a pak už je konec. Démon. Tak já to dotáhnu sem, i když teda se sejvama. A tady už se jako skončím, jo. Bonusy. Ukažte mi bonusy. To on prolejzá ty... Tak má jenom dvě flašky. No, proto je to ta hrozná kvalita, protože nemám to. Nebo odesílám... Co to... Ono je to jinde, pro boha. Si říkám, že se vrátil tady do toho levelu a sbírá tady něco. Teď bude mít milion flašek. Hele. Moment. Jsem něco minul. No on to má nabitý. Já jsem si to tam nenabil. Ježiši, Maria, oni mě s tím pustějí do světa klidně. Jak to, že on to tady má někde nabíjený? A... Já bych ho zabijí. Takových flašek. On zabije, on už má tenhle... To je nějaký asi úplně jiný meč, ne? Nebo já nevím. No, takže on ho zabil tady tím. Dobře, posuneme. To je v pohodě. Chcípne, oddělá ho. Dostane brnění. Tady si ho veme. Dostane rotačák, vlastně. Tak tím se mu budou zabíjet ty netopíři, nebo co to je, v pohodě. No. A počka, tady si promluví. A jde někam jinam. Tady do boudy. Něco si přečet. To je na nic. To jsou ty bonusy, ne, nejsou. To ještě nejsou bonusy. To je nějaký kecání, to mě nezajímá. Bonusy mě zajímají. Kdybych na to neklikal, tak už je to dávno pryč. Bla, bla, bla. Profesor. Co to se... Jo, on vylez jenom. Vylez ven. Takže tady si přečet knížku, to je o ničem. A nebo mu to něco odevřelo. A on jde zpátky. Kensington. Do Kensingtonu jde. Do Kensingtonu. A tam jde do díry. Takže on si teďka vyžere ty bonusy v těch starých levelech. No, tady má životnost, ale to musí dojet ten level. Když to nedojede. Jak to, že najednou se tady počkat? Je tady. Nasadí si palici. To má nějaký sestříhaný to video, nebo co? Teďka je v prvním. Tam jsem přece byl. No, tady jsem přeskakoval. No, tohle jsem vyžrál. A pak jsem to stejně zrušil, protože to bylo na prd. Jo, protože on nechtěl ukazovat to, že dolejzá celý ten level. No to je právě to blbý. Se tady vždycky vyléčím a všechny flašky.
Ale teď to zase střihne, až to tady vyžere, protože nechce chodit až znova celý level. No, tady bude přeskakovat jako já. Přeskočí. No, se musí rozeběhnout. Spadne do díry a teď to střihne do dalšího levelu. Ještě furt v tom prvním a dojíždět ho nebude. Střih. Jo, no, jasný. Tak to jsou bonusy všude, takže to mě nezajímá. A tady mě zajímá, jak zabíjí ty ptáky. On má tenhle meč, no tak to asi tam jednou máchne a je to mrtvý všechno. Něco tady vraždí. Nehle on zavraždí tyhle ty, co nejdou. To má úplně jiný meč, ten není ani nabitej. Nemá ty procenta. Tak budou zabít jenom tímhle mečem, anebo strašně dlouho trvá, než se zabijou. Ale tyhle mě nezajímají, ty jsou neškodný. Zajímají. Tady by mě zajímalo, jak bude skákat. A hlavně mě zajímá, jak bude zabíjet tam ty. Doskočí odsaď. A hned zpátky. Já tam mám větší mezery, to ne. No, pojede nahoru, pojede dolů. Tak a teď se ukaž. No, tady to vykuchá tím mečem. A taky mu ho zabíjí dost. No jo, hryžou ho. Dobře, tohle nějak vykuchá, to jsem taky nějak vykuchal. Ale... tady. Teď to přeskoč, spadnul dolů, jo. Přeskočíme. Tohle vím. Tady bych nějak skákal, to je jasný. Jasně, a odsaď skočím na ten žebřík tamhle. Ale tamhle až se probudí ty ptáci. Pták. No, on má rotačák na to, no jo. Že by to bylo nějak extra účinný, se říct nedá, ale aspoň ten nepřítel nestřílí po něm. No tak to je ono. No ale to já nedám. Co já s tím budu dělat? Jaký já jsem situaci? Že nemám označený emulátor, takže mi nefunguje ovládání. To je první situace. Když si ten emulátor dal třeba sem. Pak zapnul obraz tady. Tam by se to nestalo. Já jsem v situaci, že jsem úplně mrtvej. Že to nemám šanci udělat. Že asi musím navolit nějaký cheaty. A to jsem nikdy nedělal, takže to jsem teda zvědavý, jestli se mi to povede. Tady v tom emulátoru, to se mi asi nepovede. A oni jsou vždycky ty emulátory nacpaný různýma cheatama. Cheat kódy. Stáhnout. Nic to nedělá. Jo, něco se tady stálo. A přímo k téhle hře? To je vymakaný. Nesmrtelnost. Nekonečno času. Jakýho času? Neděste mě. Co tady máme ještě? Hromada věcí. Takže já zkusím to první hned, nekonečno, životnosti. Jsem teda zvědavý, jestli to půjde takhle rychle. No ale já mám teďka vyplou hru. Si musím načíst pozici. Tu nechci. Doufám, že mi tam ten cheat zůstane. Co mi ten emulátor přesune vždycky doprostřed obrazovky, tak musím se dát pryč.
Takže chcete mi říct, že teďka mám nesmrtelnost, jo? Mám plnou, to jsem neměl. Ale to jsem měl uložený, no mě to asi předtím zabilo. Tak dobře, věřím tomu, že mám nesmrtelnost. Ježišmarja. Jo, počkáte, já jsem to nehrál takhle, to by mi bylo blbě. No jo, mám nesmrtelnost, nekecali. Tak si to sem dám. Tak, je to ono. Jako kdybych to měl na PlayStation, tak by to šlo udělat. Tam nechci. Nebo chci. Nechci, já potřebuji nejdřív na ty boky. Ani tak to nebude jednoduchý. Na PlayStationu bych se normálně vrátil pro ty bonusy, nazbíral všechno. A o 10 hodin dál bych tady byl mnohem lepší. Jak to, že umřu vlastně? Já mám tak málo životnosti, asi, že z vejšky umřu stejně. Já si to musím uložit opravdu po každém kroku už. To se tam jenom jednou zhoupne, mi chcete říct. To skočilo. Kdyby mi to brzdilo. Doleva chci. Dobře, nejdřív je zabiju. Tak zemní. No ta sakra je dobrá, ale lítá strašně pomalu. Má malou kadenci. Tak, já bych si to mohl uložit tady. Chci sem. Tak tohle bude taky dobrý. Jako skákat z tohohle úlu. Se ještě ta kamera všechno kroutí. Skoro mi to vyšlo. Zkusím z místa. Žiju. Ukládám. Vlastně ten by mě okamžitě zabil. Kde? Někde. Tady nic není. Takže já si to uložím. Teďka musím nahoru. Ona je tam díra. Ozebnul, jo. Když se vždycky rozpadal, teďka zahučel dolů. To předpokládám, že to dřevo, když mě přejede, tak mě to zabije, nebo schodí dolů. Zkusíme to. No jenom mě to odsune, tak je to naštěstí hodný. Neotáčejte mi tu kameru. Dobrý. Tak. Dobrý. Zase to uložím. Teďka musím tam. Dobrý. Tak to by bylo. A teďka bych musel asi na druhou stranu, že jo? To znamená tam. To vemu tudy. Tudy to nevemu. Co kdybych... To jsem udělal profesionálně. Jsem mohl skočit rovnou šikmo tam a byl bych tam. A nemusím tady přes ty opičárny.
Tak. Prachy. Tady taky něco bude, že jo? Jenom to není vidět. Zrada. No to je taková krásná skrýž, kam se má něco dávat. Že to není vidět. Ale tamhle dole provianťák. Proviant, tohle chci, ještě. Tohle nevím, jestli chci. Ještě tak si to můžu načítovat. Štít se mi předtím hodil, tak se asi ho koupím. Opravit super armor. Na stovku jo, z 500. Došly prachy. Enchantovat sword, vylepšit. To si musím koupit. Tak teďka mám vylepšený ten. Ukažte. Kde je? Tady. Svítí červeně. No, je to úplně to samý, akorát, že je jako efektní. Tak, někam jedu. Co to je? Klasika. On v tom videu prostě se rozeběhne, skočí a je tam. Já se rozeběhnu, skočím a nejsem tam. Přece není možný. No to umím, tohle. Teď bych si měl zaseknout o to zábradlí, ne? Rozeběhnu, skočím a jsem tam, no, když to jde. Co to je? Zlatý kok. Nevím, co to je. Takže se tam netrefím. Není to nějaký ozubený kolo zlatý? To by moc asi nevydrželo, když je ze zlata. No to je prostě na milimetry. Přesně vidím toho map designera, který to tady zkouší. Má změřeno, že postavička skočí 2 metry, tak on to udělá, že to musí být prostě díra 1,99 m. Ještě se trošku houpe, takže... No to já už tam prostě nikdy neskočím. Takže bych použil turbo. No to není možný. Nejde to ještě vejš? Jede to už ní? No jede to dolů akorát, no. No já už tam neskočím. I kdybych měl nesmrtelnost, všechno, tak tam prostě už neskočím. Ne, to už bylo vidět, že to je. Jo, kdyby to bylo aspoň, já nemůžu ani otočit kameru. Jako z boku, abych věděl, kde jsem. To se musí skákat s turbem, to není možný. Takhle otočím, teď si to uložím. A mířím stejně úplně někam do zdi. Možná takhle, no. No s turbem je leda. Teď si to uložím. Tak. Tam se netrefím, ale to je mi jedno. No co teď? Nějaký kolečko. Si můžu zavolat akorát výtah. Se můžu vrátit. Co tady vymýšlet? Tady něco vymyslím. Tamhle to svítí, nevím proč. Tak já tady ještě, kromě toho, že to je takhle šílený, tak tady ještě zakysnu. Tamhle jsou nějaký dveře. Si nevšim dole. Nebo jsem tudy přišel? Nepřišel. Ježiš, já jsem se někam dostal. Jak to, že mám zase vybitej meč? Okradli mě. Tady to se obživne. Tady si vemu flašku.
Zavřou mě, obživnou. Pěkně. Jako kdybych tady měl plno flašek, tak nemám nic teďka už. No to nemá smysl tady zabíjet tímhletím nefunkčním mečem. Já si vemu svoji věc. Tohle. No já to mám vlastně, tak si vemu tohle. To ne, tohle chci. Ale teď to nechci, teď chci tohle. Tím mě tady nakrájím. To aspoň něco dělá, no. A hlavně já furt nevidím, kam jdu. Ještě je to samo trošku míří. Tak. Nakrájeno. Odevřete mě. To vrzalo. Sem patří to kolo. Tady máme ruku. Hele, životnost. Po 100 letech. V půlce levelu. Nebo na konci levelu teprve. Už to ještě uložím, abych měl 3 flašky. Já sem dám to kolečko. Ne, nedám. Já asi sem, ne? Někam mezi ně. I když tady jsou takový rezavý, sem to asi nepasuje. Pasuje? Úplně mimo, ale pasuje, no. Oni mi chtějí sundat hlavu. Proč? Tady není nikde díra. Někam vlezu, vůbec nevidím, kam jdu. To by to mělo vypadat. A je. No já chci třeba sem. Tak tam nejdu. Můžu spadnout hlavou. Tak to zkusíme. Tak. Cože? Dobře, já si to teda budu ukládat i s tímhle, i s rukou. No, teď to jde. Co to kočilo dobře? Co je? Já tady vůbec nevidím, jak to... Jo. Tak. Ne, zabrzdit. Hele, další kolečko. Mám ho. Tady... Nic. No a teďka... Teďka kam? Asi tudy. Přes ty zuby. Něco se děje. Jo, tady spadnu tudy. To jsem tam viděl. Počkat, nemám to sem zase použít. Ne, tak to asi půjde do jiného soukolí. Kde jsem se nechal? Já jsem se někde nechal, já jsem se ztratil. Počkat, se můžu přepnout. Já jsem tady. A já nevím, jestli jako hlava sem dojdu. Jdi? On nejde. On neleze. Jak to, že nelezeš bez hlavy? No? Kde mám moji hlavinku? Tady.
On ji nechce. Teď stojíte takhle blbě, pojď sem, prosím tě. Tak. No. To je sice hezký. Tak já se tady do toho jednou praštím a něco se určitě někde posunulo. No, se vlezu sem. No, ale co? Nemůže ta hlava náhodou líst potom taky? Ukaž se. Nemůže. Nebo tam má znova skočit? Jsem jinde? Nebo nejsem? Asi nejsem. Či to čeknu. Co dělala? Jsi tam chytala na kraji? Ty skoky jsou hrozný. No já tady zhebnu. No to vůbec neskáče prostě. Co to je? Ten skok normální. Takže já jsem stejně dole zase jenom sem. Tady to nikam asi nevede. No takže já se vrátím, nasadím si hlavu a dál. Nevím co s tím... Ten prděla. Já ho tady nevidím. Já se nevidím. Kde jsem? Já jsem furt někde jinde. Sám nemůžu vidět, když tam nejsem. To je logický. Mám úplně ztracenou hlavu. Tak, teď si to uložím. Co kdybych šel sem? Tady se nějak musí přece. A kdybych to sem dal jako člověk, ne jako hlava. Ne. Nejde. Ještě jednou to zkusím tady. Kdybych tady potom nevymýšlel něco, co už je dávno vymyšlený. Tak tady musím jít přece do nějaký jiný strany. Neříkejte, že to nejde. Seskočit jde jenom dolů. No nejde. Co je do toho majznu ještě? Tak se něco zase stane? A kdybych věděl co? Něčím jsem otočil. Asi touhle místností, protože vypadá jinak. Je v oknu na zemi. Ježiš. Je to sem. Tohle je páka. Takže tohle je blbě otočený asi. Jo, ono to otočí tím a tím pádem lezu do jiného. To jsem ale asi měl nechat zmáčknout. Lezu do jiného toho. Do toho žebříku. Asi tady v okno dole. A? Ale sem dám. Co tady chybí? A teď podle mě musím otočit, jak to bylo předtím a zmáčknout tu páku, na kterou jsem sotva došel.
jestli se to vrátilo na to předchozí, anebo úplně znova. Úplně jinam. Tady asi taky nic. Teď je to, jak to bylo předtím, tady je páka, která teď něco bude dělat. Jo, bude něco dělat. To otáčí tou druhou místností. Teď musím chodit sem nahoru a zjišťovat, co se děje tam. Takže tady jsem to teďka otočil. Zase to chce hlavu. Ale to nevím, jestli jenom... Není jenom tak, to je asi jenom tak. Tady prohlídnu. Vypadá, že v této místnosti... Nic moc není. Tam byla akorát ta díra. Tam už jsem byl. A jinak... Co mi nějak nezdá, že by tady... Kdybych si sundal hlavu, tak tady nikam nepůjdu. No nevím, no. Tak zkusím to 4x otočit, podívat se, co se tady děje, jestli to k něčemu bude. K něčemu to být musí. Když to předtím nešlo. Příště to otočím a tamhle tím žebříkem tam budu moc vylíst. Jasný. Jinak nic? Jinak nic. Takže tady pokračuju. Radši si to uložím, tam budou nějaký díry a už mám poslední flašku, že jo? Nebo žádnou teda. No mám dvě? Já jsem si to načetal. A sakra, to bude ten závěrečný. Asi. Možná. Vypadá to trošku ďábelsky. Zajelo to do lávy. Knížku, teda tu stránku z té knížky jsem našel. Toho naštve. Tak nějak dlouho je naštvaný. Dochází čas, co je? Já musím za ním, jo, nebo co? Do té lávy. Se mi moc nechce, ale nám to nevede. Tak jo. Au. Tak to asi ne, no. Dobře. Mně se to zdálo divný, no. Co po mně chcete teda? A jdu pryč, já tady nebudu. Já jsem měl asi utíct, no. To teď už nestihnu. No, protože ono to asi celý bouchne všechno. No, to nestihnu. A to nestihnu ani kdybych běžel určitě. No jo, všechno se to rozpadá. Moment, ono se to rozpadne jako bez boje, jo. Tam čeká nějaký lítej boj. Jako ne, že by nestačil ten level předtím. No. No tak ještě tady budu utíkat, no to bude horší. Utíkání mi taky nejde. Les tam aspoň. No, mám běžet do kamery. Neleze, on neleze.
Proč vypíná běhání, když vyleze ze dveří? Ale to bylo jednoduché. Ono to ještě neskončilo. Kam teď? To nemůžu v životě stihnout. Tady musím vyskákat. Sedm sekund. Vždyť to je slepá chodba tohle, do tý jsem neměl jít. Jo, tak to bude horší. Si to budu muset začít ukládat. Zase. Po každém správně projitým úseku. Počkat, jo, nápad. Já si to dám tady na to, zase nevím, kde to mám uložený. Vím, že na jedničce byla ta hlavní pozice. Se dám radši na čtyřku, nebo si něco ještě přemažu. Ne, tak tohle byl špatný pokus. Jsem zpátky. Se mi to zase načte jinde. Na čtyřku a hned zpátky. Dobrý. Uložit. Uložíme na čtyřku, anebo já to budu klát normálně. Leze. Dobrý, bych řekl celkem, budu to ukládat normálně. Jako trošku zdrženíčko. Okay. Tady to bude horší. Jo, takže tam ne. Musím na druhou stranu. To bylo dobrý. To si uložím. A teď musím doleva, takže na druhou stranu, než říkám. A teďka musím rovně, že jo? Ne. Že rovně ne, takže kam? Já musím nahoru jet. Jsou normální. Čeká tamhle velký vchod, tady malý vchod. Mám jako opravdu vyjetým výtahem nahoru a pak ještě úplně pryč. Ale? Jak exit? No takhle, že to jako ukončím tohle. To nejde. Já se podívám na další cheaty. To není možný tohle. Tam jsem totiž viděl něco zajímavého. Viděl jsem tam nekonečno času. Že by to byl tenhle čas. Zapnout Matrix kameru. Velká hlava, to mě nezajímá. Mě zajímá nekonečno tady toho času. To tady určitě bude. Dáme normálně nekonečno času, nevím, co to je. To ale nejde stínout přece tohleto, jestli mám vyjet nahoru ještě. Nekonečno. Kompletní levely. Klíče. Ještě něco. Kousky stroje času. Všechno tady jde načítovat. Ale že bych tady viděl, tady jenom tenhle nekonečno času. Tak doufám, že to bude ono. Protože jestli ne. Která nevím. Jsem zase někde jinde, že jo? Nejsem. 26, hele, furt, dobrý.
takže tady mám vyjet nahoru. Ne, to je blbost, tady nemám vyjet nahoru. No mám, když tím horem jsem přišel, že jo. Proč tady mám ruku? Co mi to dali? Dělají srandu. Jsem měl vyjet až sem. Nemůžu otočit obraz, takže zase se rozebíhat nějak šikmo. A sem se měl dolítnout. To bych v životě nestihl. Ale závěrečný video. Pěkný. A teď to začne teprv. Ta jeho kancelář tady. Zložíme. Takže jsem v troskách města, nemůžu otáčet kameru. Teď je z toho taková plošinovka. No to je zase safe, no. Já myslel, že mi dá nějakou radu. Nechci. Jsi naživu, myslel jsem, že tě to rozdrtilo. Odsaď už je to na tobě, no. Je tě to na mě celou dobu. Lékárna. Takže teď bude teprv boss. To už vypadalo jako závěrečný video. Já na nic nemám. Masakra. To je tady rychlejš, než jsem myslel. On mi to zebral. You never give up, do you, Dan? I knew you'd find the last page of Zarek's spellbook for me. You should have joined me. We would have made a great team. Instead, I got lumbered with these two. But Master, I... Silence. Think about it, Daniel. An eternity... Byli bysme dobrý tým. A teď jsem zůstal tady s těma dvouma blbama. Nikdy se nepřipojím. Could you mumble that again? No? Oh well, you two can redeem yourselves. Kill him on the side for the spell page. Mě nemůžete zabít, za prvý jsem kostra. Za druhý mám nesmrtelnost. To vy nevíte, ale... Podle mě to... Zabíjí ho to, nebo nezabíjí? Řekl, že ne? No občas. A nemám pořádný zbraně, nemám nabitej meč. Teďka ho to trefilo, protože z něj vycákla zelená věc. Tak ještě se trefit. Si asi změním zbraň, trošku je tady zapálím. Oni ten oheň sice mají rádi. Neřekl bych, že ho to zabijí. Sice hořej ho mu záda. Jo, teď dostal zásah. Co bych sejmul tam toho Lizarda, nebo co to tam je za ním? Nech mě. No, tak tohle nevím, jak bych dělal teda. Když ho mě omráčí, nemůžu nic dělat. Zabíj mě dál. Nejde trefit ten Lizard. Musím nejdřív tohle tlustěcha. Asi potřebuji lepší zbraň na to. Asi ani nemůžu změnit zbraň, dokud jsem omráčený. Co dává smysl, no. Si dal tady tu palici teda. No a normálně by mě omráčil, zabil a hotovo.
Teď dostal pěkně do palice, palicí. Tak já mám zlatý brnění, asi ho nemám teda nabitý, ale po tohle vůbec nevím, jak bych měl přežít. Nevím, jak se z toho dostanu. Možná musím mačkat. Tady nemají nikdy životnost, nemám náhodou udělat něco jiného, tam něco je, co to je, tohle to je nic. Začínám pochybovat, že to, co dělám, k něčemu je. Tady nic jiného není, než zavřený dveře. A oni z něj lítají zákance krve. Jako kdybych to, jako když mačkám, tak si nevím, jestli se něco stane. Myslím, když mám ty hvězdičky. Jsem měl zbraň. Nějaký fleky na zemi to kolem něj dělá, no tak snad to zabíjí. No, teď ne. Ne, to nepomáhá, když mačkám. Prostě když mi dá hvězdičky, tak jsem bezbraný. Jenom čekám na smrt, která nepřijde. Já ani nestihnu praštit, protože on mi natáhne dřív a mě to přeruší útok. Teď jo. Chcípnul? Konečně chcípnul. Tohle bych nedal, ani kdybych měl plný flašky všeho. Vůbec nestíhám ani vidět. No, doufám, že ho to nějak zabijí. Co bych zkusil na tohohle druhou zbraní. Už mě nebude. Zabíjí mě a já ho nezabijím. Hezky mě masíruje držku. To je šílený. Tohle bych chtěl vidět teda, jak někdo zabíjí normálně. No, kdybych se podíval na to video, tak bych to viděl asi. Mocíp. Mocíp ani jsem si nevšiml. Co teď? Odebřeli se dveře? Udělám dva kroky. Už je tady zas. Jsi zabil si mi moje milovaný sluhy. Byla to zábava, ale bojím se, že hra je u konce. A je čas, abys umřel. Vidíte, já už jsem kostra, já jsem mrtvý. Sakra. To nevypadá přátelsky. Chce zdrát. Jsi malinký. Do palce ho tady zabiju. To mu asi nic neudělal. Co to je? Co to je? Co to je? Rakety, jasně. No, rotačák, rakety, všechno. No to nebylo všechno. Aha. Já ani nevím, jestli to někam míří. Nemíří, no. No, tak teď ještě vůbec zjistit, co mám dělat. Mám podle mě sestřelit to. No, já nevím ani. Já nevím. Tady do toho ryby hodil.
Ne, no to nejde nic hodit. Moment. Svému tady střílení. Ne, musí tohle. To mi třeba někam namíří. Mě to aspoň nejíbalo s tím obrazem furt. No teď mi to myslím zamířilo na tu loď chvíli. Ne? Já nevím normálně, co mám dělat. To je ale blbost, kdybych neměl střelivo, tak bych ho nemohl zabít. Takže to bude muset být nějaký jiný. I do toho palce bych ho sejmul. To je jediný, kam došáhnu. Nebo nalákat tu raketu do něj. Ještě druhá věc, která mě napadla. Abych tady hodinu čekal, než ta raketa vyletí. Tady bych mohl vylíst. Nemůžu. Nalákám raketu do jeho palce. Já normálně nevím, co s tím. To ani neřeším přežití. Řeším jenom, co dělat. Tam je nějaká láva, já tam ani nevidím. Takový zmenšený. Odrazit tu raketu. Zkusím odrazit tu raketu. Teď se takhle připravím, když mě nic nezabíjí. Hele, trefil jsem. Jo, takhle. Takže já trefím toho lítajícího prdělu. On omylem trefí ďábla. Toho mám jako trefit, zrovna když tady prolítává. Se nedá ani nadskočit. No, on je teďka na druhé straně. Takže lítá úplně jinudy než předtím. Trefil jsem ho? Ne. To ani nemusí mít smrtelnost, a je to těžký. Ani nevím, kudy lítá. Takže ho nemůžu ani trefit pořádně. Ale kdybych měl ten rotačák, tak by to šlo. Takže teď střílí už dvě rakety. Když ono mi to bere furt tu kameru, furt to kouká na toho mamlase, já potřebuji střílet tady do toho hňupa. Půjdu sem. No a zase se nevidím. Tady se takhle otočím. A zjistím, kdy budu otočený tam. Zase se nevidím. Já se ani nemůžu natočit, jo. Takhle jak jsem chtěl, tak. Ještě kousek. Teď poletí nade mnou. Tak. Trefa. Takže po druhý jsem trefil toho ďábla. A teď poletí se z druhé strany asi. Dvoje ohně dokonce. Jedna raketa, druhá, třetí. A mezi tím nemůžu nic dělat, to je taky dobrý. Vzal asi tak dva životy.
to omráčilo zrovna, když jsem všem střílel. Takže z druhé strany. Jenom teda nevím, jak to stihnu. Co kdybych si vzal prostě něco lepšího, než tady tu sekeru, která střílí jednou za hodinu. Netrefil. Střílí sice jednou za hodinu, ale netrefí nic. Může bych musel z druhé strany. Co bych si zapnul pohled z vlastních očí? Z vlastních očí nemůžu střílet. Stejně mi to sebere kameru. Asi to nejde. Zkusím z druhé strany teda. Tak teď by měl letět zprava. Já si přeskočím. Trefil jsem ho, jenže ono mě to omráčilo. Tak možná, tady bych to mohl dělat takhle, ale možná by bylo lepší, když tady budu takhle běhat a náhodně střílet. Aby mě netrefily ty rakety. Ty mě omračujou. Tohle ještě to nebyla ta ona. Párkrát jsem ho trefil, jenže ono mu to nevadí. To už je lepší ho trefit tou sekerou, protože ta stačí jedna rána, to je účinnější. Že to asi jen tak netrefil. To chce ten rotačák. Bych se tam mohl načítovat asi. Kolikrát to ještě mám zabíjet. To nejde. Asi musím načítovat rotačák. Jinak to nevidím. Jestli to jde teda, mělo by snad. To ani z nesmrtelnosti jinak nedá. Jenže já nevím, jak se to jmenuje. Gatling gun a nekonečno náboj. Jestli tohle nepomůže, tak už nevím. A navíc já jsem si to neuložil, že jo? Nebo kde to mám pokračovat? Aha. Tak. Teď, jestli to nepůjde, tak už teda fakt nevím. Střílet furt. Jo. Ještě má 75 životnosti. Tak kde, kam poletí teďka? Aby stačilo, kdyby se tady vůbec nic nedělo, jenom jsem tady mohl stát. A i tak by to bylo těžký. Takže musím zase z druhé strany, ještě stihnu. Takhle. Ježiš, on se otočil, udělá něco jiného, to není dobrý. Doufám, že teďka poletí. Jako letěl,
Nevím, jestli jsem ho trefil. Asi půjdu trošku blíž radši. Takhle budu střílet. To netrefí, to je jasný. 4 rakety do mě. Možná mají ještě nějakou lepší zbraň. Teď to bude dozad a pak poletí. Teď. Bliknul. Takže ještě počkám. Ještě jednou. Nemá cenu ani uhýbat. 3 ohně. Podle mě, kdybych tamhle stál před ním, tak ho musím trefit, ale netrefit. Trefit ho jednou, když takhle jednou prolítne, to se mi zdá divný. Kamristři je tady, 4 rakety na mě hodí. A pak prolítne a já ho jednou trefím. Teď. Jo, trefa. Co se děje? Spadnul do temnoty. Co tenhle ten? Mám las. Havaroval. Well, I suppose a decent thing would be to admit defeat. But I ain't a decent man. If I'm going down, I'm taking you with me. Mě stáhne mě sebou, jo. Jak to? All my life, all I wanted was a little. Všechno, co jsem chtěl, bylo jenom trochu respektu. And world domination, of course. A ovládnutí světa, samozřejmě. Well, they'll notice this. Vyplivnul dynamit. A zase video. Hele, mumie. A profík, profesor. A skončili jsme v rakvi. No, konec. Tak to bylo pekelnější, než jsem si myslel teda. Obzvlášť tady ty poslední asi 2 nebo 3 světy, nebo co to bylo. A ten boss úplně nemožnej, to úplně to nejde, prostě tohle to, jako leda, že bych měl nějaký ještě lepší zbraně, jako nějaký tam ještě mi chyběly, ale něco, to by musela být něco víc než atomovka, aby to šlo přežít vůbec. Hlavně mi to tam furt hejbalo tím obrazem, takže já když už jsem se nějak nastavil, tak najednou mi ujel v obraz, nevěděl jsem, kde jsem. A ještě ke všemu, ono to zaměřuje jenom tím, že to ukazuje tu zelenou takovou čáru, která z té dálky skoro není vidět, takže nevím, kdy už to zaměřuje nebo kdy ne. No šílenost, a ještě se tam musí běhat furt na to turbo, abych to všemu uhnul, což si nedokážu vůbec představit. Radši se ani nebudu dívat na video, jak to někdo jiný zabil, protože to by bylo strašný. No, ale mohl bych vlastně. Asi se podívám. Já jsem si tady psal ještě nějaký poznámky, co bych k tomu řekl. No, vytknul bych tomu rozhodně to. Tu kameru. Tam člověk potřebuje prostě jenom přeskočit z jedné bedny na druhou.
A je to problém, protože ta kamera se během toho pohybu kroutí všelijak. A ještě když se potřebuje rozeběhnout, takže dá dvakrát dopředu. A do toho ještě korigovat furt tu kameru, která se furt otáčí. Tak to je šílený. A často taky vleze člověk do dveří. Tam jsou nepřátelé. Neví, co tam je vlastně, ale kamera kouká na něj, takže on nevidí nic. Takže ta kamera je jednoznačně nejšílenější věc na tom všem. A líbí se mi tam to, že člověk na začátku jde těma levlama a vidí tam věci, kam se dá vlíct, ale on se tam nevejde, protože nemá sundavací hlavu. A potom, když už se naučí sundávat hlavu, tak se tam může zase vrátit, projít to znova a získat tam nějaký ty bonusy, tak to je super. Jenom by tam měl být nějaký ukazatel, kde ještě ty bonusy člověk neprolez, aby věděl, kam se má smysl vracet. Akorát pak je už zase nudný to, že musí projít ten level až do konce, jinak když ho exitne dřív, tak o to přijde třeba, o tu životnost, kterou si tam nabral. A nevím taky, jak ta životnost vlastně funguje, protože když někde ji vysaju, a už tam potom není, ani když tam přijdu znova. A někde ji vysaju, nebo že bych ji nevysal, tam u těch ženských, tam možná nechal. No ale pak by to znamenalo, že když ji vysaju úplně všude a budu mít stejně málo, tak už to taky nejde. Už se nevylečím nikdy. Ale že bych to zapnul znovu od začátku. Takže já se podívám, co jsem si o tom tady napsal někde, jestli to najdu vůbec. Jo, tady. Takže kamera, o tom už jsem říkal, někde nejde vůbec otočit. Takže tam člověk má úplně smůlu. Třeba tady na konci to bylo taky vidět, jak jsem lez na tu katedrálu, nebo co to bylo. Lítali tam ty ptáci. A nemohl jsem otočit kamerou, takže jsem ani neviděl, kde jsou. Poněkud prostě stříleli, zabíjeli mě. Po smrti dlouhý konec. Když umřu, tak je tam dlouhá animace všeho, než znova to můžu načíst. Málo save pointů, když počítám teda jenom ty ve hře. To si vůbec nedokážu představit, že bych to někdy normálně dohrál. Ani tehdy, ani nikdy prostě. Když už vidím toho bosse na konci, tak to už vůbec. K tomu bossovi ještě bych to taky nepochopil, ale ještě bych věděl, že to nějaký smrtelník může dát, ale toho bosse. To se schválně podívám na to video, jestli nám to nezapomenu. Mlácení a silný úder na různá tlačítka. Jo, to je taky, že mám dvě tlačítka, jedním normálně mlátím slabě a rychle a druhým můžu držet a hodit velký útok. A to si potom spletu a pak mačkám tím nabíjecím útokem a divím se, že to nic nedělá. Když by to mohlo být na jednom, když zmáčknu krátce, tak to prostě máchne rychle a když držím, tak ho to nabije. Nepotřebuju dvě tlačítka. Potom ty šílený trampolíny, co tam byly. To bylo, tam vím, že jsem začal používat save statey ukládání ve hře, protože jako v emulátoru. Protože tam jsem to nebyl schopný přeskákat a vždycky jsem zahučil někam do temnoty a bylo po mně. Protože ty skoky a nejen tam, ale ty trampolíny jsou ještě o to horší, že musím prostě skočit, když dopadnu dolů. Ale i ty normální přeskoky, kde jsou na milimetry, tak musím přesně vyskočit a ještě se rozeběhnout proti kameře třeba nebo úplně nějak šíleně. A když se mi to nepovede, tak prostě po mně. Nepřátelé ruší všechny údery. No to je právě taky hrozný. Taky to bylo teďka vidět. U těch, co jsem omračoval ty zelený páprdy, čím jsem začínal. Tak tam jsem měl prostě jít, zabít je a mlátit do nich. Oni přišli a mlátí do mě a nemůžu nic dělat, protože mi to každý ten útok ruší. A nebo když si nabiju ten držící útok a chci ho praštit po palici, tak když on setinu před tím, než já ho praštím, a to už se můžu natahovat a už mu mířím na palici a on do mě šáhne, tak mi to zruší a nic se mu nestane vůbec. Takže jsem potom úplně bezbraný vlastně, já musím mlátit minutu před ním. A nepřátelé zraňují, i když už proběhl můj úder kladivem a je po nich. Tak to už si ani nepamatuju, to bylo někde na začátku. Ale zřejmě to vypadá, že já jsem je zabil, oni už byli mrtví a ještě potom mě zabili oni. No. Ještě tady mám nějakou poznámku. Ovládání hlavy, že to má různý ovládání, to ale asi není, to je spíš výhoda. Že to má vlastně takový rozdělení té hry. Že můžu hrát za hlavu a dělat jiné věci, co nemůže ten hlavní hrdina. Kidkovej level, jsou takový dost různorodý ty levely. Zachraňování lidí nakažených kidkama, to bylo taky strašně rychlý. Tady bylo všechno strašně rychlý. Tady bych si tam nemohl dát ten čas nekonečný, tak v životě neuteču. Jako ještě bych chápal, že projdu vyjet ještě tím lustrem nahoru. No tak to už vůbec.
To nevím. Nebo kdyby aspoň ta kamera nebyla potřeba pořád urovnávat, kdyby to bylo, že běžím rovně nebo kam vidím, ale já vždycky proběh někam a teď běžím proti kameře a vůbec se nemůžu trefit do dveří a podobně. No a pak tam byla část, kde se chodí jako v 2D plošinovce, to bylo super, nebo když jsem skládal toho Frankensteina, a nebo když jsem tam bojoval v boxu, to jsou úplně jako odlišné věci, odlišné hry a napasované všechno do týdla. Takže to bylo super. No a teď to ukončím a podíváme se, jak to dělal někdo na YouTube, toho bose hlavně. To by mě teda opravdu zajímalo. No to nechci vidět radši. To bude nějak úplně jednoduše, jak to znám. Takže tohle to skreju. Zobrazím tady toto. Podíváme se, jak to dělá expert. Jestli to nebude mít nějakou naváděnou raketu, tak nevím. Doufám, že se to rozvím. Tady se vyléčí, má maximum flašek. To by mi nepomohlo, ani kdybych měl maximum flašek. Mě tam začnou házet ty rakety do hlavy, to mě vomráčí. Pak tam házel 4 za sebou. Takže když první se nevyhnu, tak dostanu všechny 4. No to má jiný meč, no, než ten, co máme. A ten, to není ten nabíjecí. No, máme ještě nějaká trumpeta, nějaká divná pistolka. Tak, jsem zvědavej, co on tady předvede. No, tady budou keci. Přeskočíme. Jo, tohle tady bude zabíjet, tohle bylo... A už bych skončil tady. Jo, takže tohle zbraní bych chápal, že by se to dalo. Jo. Ta je docela... Má velký záběr, takže tímhle bych, tohle bych měl. Jak to, že mu to neubírá? Až teď. Ale on taky omračuje, jo, takže by mě tady... Ale jo, tímhle, tohle bych dokázal pochopit, že tohle by se dalo. Takže přeskočím tímhle mečem. Koukám, že to není nějak jednoduchý. No, tady má nějaký ještě speciální útok šahací. Dobře, kdybych to měl, tak taky jo, chápu. No a teďka ďábel. Dělá 2 kroky, ale to. Přeskočíme, než se tady zpamatuje. Tak. Jo, tomu neutek, to jsem přesně čekal. Co si veme? Házecí sekeru. No to stačila jedna rána do něj, to chápu, ale jak to zaměří? Zatím se nepředved. Netrefil. Takže opravdu to nebude žádný trik? Počká, jak jsem čekal já, až poletí, jenom se musí všemu vyhnout, přežít to, a pak ho trefit tou sekerou. No. To je peklo. No, stačí trefit párkrát, jenže úplně poslepu, jo. Vůbec člověk neví, jestli ho to zaměří nebo nezaměří. No, takže to není žádná novinka tady, to jsme všechno viděli. Jenom jsem čekal, že to byla nějaká moje strategie a ne oficiální. Jedna raketa, druhá raketa. To jsou teprve 2 rakety. To přetočím ještě dál. Tak už je to zničený. No, takže tady nic nového neuvidím. No. Jsem čekal nějaký fígl. No, to asi zase úplně tolik neubírá. Hmm.
No, něco to ubírá, no. Jako takhle úplně poslepu na něj mířit. A ještě se mu to povedlo, no. No, čekal jsem teda nějaký speciální trik. A ono nic. Ono prostě tak, jak jsem to dělal já, no. Takže šílený konec, teda. A jinak celkem dobrý, no. Až na tu kameru, teda. Ta byla na tom úplně nejhorší. No, úplně nejhorší byl asi ten závěrečný boss s těma předbossema. Ne, ten závěrečný úplně. Protože i kdybych měl všechny ty zbraně, tak ten závěrečný je úplně nejhorší. Ten, toho bych asi stejně nedal. Takže pekelná věc, no. Ale zábava. Tak to bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si pořídit hru na přání nebo na dohrání, jako s touhle. Což udělal. Už ani nevím kdo, ale myslím si, že Martin. Takže je to dohraný. I když teda sčítám. Jsem se rozhodl, že to budu hrát takhle dlouho. Když bych si mohl zapnout ty cheaty hned na začátku, ale když se to dalo takhle, až když už se to nedalo, tak jsem si je zapnul. Takže zase příště.